Chirurgická dezinfekce rukou. Do dlaně aplikujte 5 ml alkoholového dezinfekčního přípravku. Ponořte do něj špičky prstů tak, aby došlo k ošetření oblasti pod nehty. Přípravek vtírejte na celý povrch předloktí pomocí kruhových pohybů. Aplikujte další dávku přípravku, přibližně 5 ml na druhou ruku, a několikrát opakujte postup vtírání do předloktí, dokud se přípravek neodpaří. Aplikujte další dávku přípravku. Proveďte vtírání alkoholového dezinfekčního přípravku stejným způsobem jako umytí rukou. Postup by měl trvat přibližně 60 vteřin. Opakujte ho tolikrát, aby byla dodržena doporučená doba stanovená výrobcem přípravku pro chirurgickou dezinfekci rukou. Po oschnutí rukou si můžete obléct sterilní chirurgický plášť a rukavice.